Dobrý večer, vážení diváci. Teď je čas na reakce Jaromíra Soukupa, což je většinou pořád s mladými lidmi, o mladých lidech. Jo. Tak dneska máme výjimku, je to pořád o starých lidech se starými lidmi. Výjima jedný výjimky, kterou je Jakub Jíra, který to se mnou spolumoderuje. Ahoj, Jakube. Ahoj, Mirku, já si myslím, že jsme ale všichni mladí, velmi mladí. Duchem, jo. A starý člověk se starými názory, můj kamarád Pavel Novotný. Ahoj, Pavle. Ahoj, Mirku. Našel jsem tě. Ahoj, dobrý den všem posluchačům. Děkuji za pozvání. Cítím se velmi svěží, kuci jsme. Naštval jsem tě. Hele, no. Já jsem někde čet teďkon. No. Já jsem tě chtěl naštvat, víš. Protože prej máš nařízený kurz socializace, jo? Že máš chodit na nějaký kurzy, no, kde tě naučí slušnému chování. A já jsem si říkal, že když tě teď naštve, si po mně třeba skočíš. Ne, jo, nebo jsem hodnej. No ne, tady po mně skočil ten bejr. Ty vole. A ten s tebou má jak facko, tak no, jsem si říkal. A ten mi vlítl na úřad předevčírem. Mi vlítl na úřad v Řeporích. Ty vole, a to, no a máme se spolu teda fackovat údajně, ale ty vole, nebyl mi to moc příjemný. A on je vysekaný. Všiml jsem si, že je o hlavu menší než já, ale je takový jako vysekanější. Ale pravda teda je, že mi nařídili mi vhodný kurz socializace a já jsem se bál, co to je, se podívat. Co to je? No, já jsem se bál dlouho podívat do Google. Fakt, odsoudí tě k něčemu a ty se bojíš podívat, co to je. No, je to slušný chování, no. Od něj vlastně budou vychovávat a volal mi nějaký psycholanalytik. Bear, mi volal Bear se z Neportu, nebo odkud někdy. Ne, pozor, Bear, to není žádný psychoanalytik, to je odsouzený trestanec, no, který se živil jako pomocný kuchař, myslím, pomocná síla na stavbě a teď v médiích vystupuje jako psychoanalytik. A on mi volal. Ale já myslím, že on potřebuje jako psychoanalytika, nebo spíš psychiatr. Já pochybuju. A on mi volal večer, no, že má nějaký papír a že mě bude vychovávat. Tenhle ten, jo? No, a já jsem si tenhle už, ne, už... A to byl ten den, co mě navštívil ten Bejr v té práci, to byl den, ne, to byl... Ne, ten nemůže ne, nikoho vychovat. Mě navštívil Bejr a Bejr mi volal, že mě bude vychovávat. Ne, to nemůže. Já jsem to taky odbít. Ale Jakube, a tady Pavel prý údajně koketuje z Clash of the Stars. Nevadí ti, že je to takovýhle člověk, který potřebuje sociální chování? Paní sociální pracovnici vedle se... Já si myslím, že Pavel je úplně ukázkový příklad do Clash of the Stars. Showman prostě. No. To je jako stejně jako my všichni, takže Pavel mezi nás patří a doufejme, že se brzo na něčem domluvíme. Nebo no, co doufejme? Už jsme se domluvili. Nedomluvili, já se neumím prát. Uvidíme. Hele, Pavle, co jinak? Politická kariéra, soukromý život... Tvé skandální výroky, další soudní stíhání, je něco na... Politika dobrý, sestra místo starostka, tam všechno pod kontrolou na radnici. Osobní život... V Řeporích, ty jsi starosta. A sestra, jsme první dvojice v dějinách Prahy, sourozenců, která to dokázala. A nevadí to těm zastupitelům? Vadí. vadí to celý vesnici, ale můžeš si nic dělat. Osobní život v pořádku, dcera jde do puberty, starší, mám 8 a 12 let. Chtěl bych jenom něco vzkázat, přijede mi nějaký frér s postaveným pérem přebrák, zabiju ho rovnou ve dveřích, ty. No, výborně. Promiň, já jsem to potřeba říct z televize, aby to bylo jasný všem těm rodičům. Jasně, výborně. Já jsem si myslel, Mirku, že ty fotrové, prostě už jsem všechny fotry pochopil. Pochopil jsem všechny, od co jsem pochopil. Teď to tak přišlo. Oni jdou domů ze školy a myslí si, že jdu jako sami. Ne, celá městská policie je v pohotovosti, kamerovi jsem si je předává. Zešílim. A táta mi říkal, nejde si největšího vola v ulici, plný svých náušnic, nepracuje, nestuduje, fetuje, krade, idiot. Abo znám ti, že ho miluje. Buď rád, že jí máš. Jaký jsem šťastný. Jak to měl ty s těma frajerama? Ty přece máš jako dceru, že jo? Jednu dceru bohužel nemám. Tam probíhají pořád soudy. A druhá dcera, ty už je 23, ale ona byla po mně. Takže je to slušná holka. Žádný kluci, který by mě vyloženě vadili, se tam jako neobjevili. To je dobrý, to zvládneš. Hele, já bych se do toho moc nevrtal. Že jo, viď? Ne, to mi říkáte teda, no. Já bych to nechal bejt. Ona je slušně vychovaná. Je? Od tebe, tvoje dcery. Jak jinak? Teď budou tatínka vychovávat, ty vole! Ty se myslíš. Takže bych to nechal na ní. Dobře, no. Že jo? Ono se stejně asi moc stát mě nebude, viď, no. Já vím, ty vole. No dobře, když je to jako pořádku, no soudy dobrý, jsem na svobodě pořád, jsem na svobodě, ale těsně, už to bylo také těsně. No. Já jsem čet, že soudkyně ti sečetla, jak seš podmínce za pronásledování Marka Víta, no, jo? Či Marek Vít, ty máš teď na sobě dres Realu Madrid, no, ten o sobě vyprávěl, že je manažerem FC Barcelona. To vím, no. Jako byl to regulérní poloblázen, nebo pořád je, jo, to je pravda. Teď asi budou zase žalovat mě, protože nebo... jsem řekl, že je to poloblázen. Ty se k tomu nevyjadřuj, ty seš podmínce. A Pavel ho pronásledoval na sociálních sítích a psal o něj ošklivé věci. Dostal za to podmínku. Paní soudkyně teďkon sečetla
jeho přestupky verbálního charakteru, komu všude nadával, co řešili na přestupových komisích a řekla, že už to přesahuje intenzitu, za který by mohl jít nepodmíněně za tohohle toho chlapa do vězení. Takže si dávej teď pozor na pusu. Jo. Rozumíš, jsi v celostátním vysílání. Ona mě byla hodná, jí se líbilo, že říkala, že... Ale kvůli tomu musí jít na ten kurz toho sociálního chování. Jasně, no. Paní sociální paní. Mě pomohlo, že ona říkala, děti jsou slušně vychovaný, oblečený, hezky slušný a studujete vysokou školu a máte splněný studijní povinnosti. To se jako jí líbilo té soudkyni. Ale poslal mě na kurz slušného chování. Fakt, že jo, no. Vysokoškolák je to v pořádku, ale šup. Děti taky vychovaný chválila, ale... Ona to reagoval, Jakube, prosím, ona to reagoval tím, že ve volebním programu slíbil, když kandidoval v Řeporích jako na starostu do zastupitelstva, slíbil, že bude dál hulit, bude mluvit prostě a tak, a že bude nadále dodržovat svůj volební program. No. Já si myslím, že si tu soudkyni nepotěšil. A jsou spravedliví, ty soudy jsou u nás spravedliví. Já jsem si opravdu, zasloužil. No. A pak jsem ještě dostal 90 000 pokutu za ten výrok tamten. Jakože on, abyste mu rozuměl, on řekl, že, že Palestinci jsou opice, že se mají vybombardovat. A já se na to říkal, ajte, Palestinci nejsou opice, to vidím na první pohled, že jo, opice vypadá jako opice a Palestinci vypadá jako Palestinci. A vybombardovat, no tak to říkali i v OSN a tohleto, a asi se to nemá nějak plošně, ale teď se tam jako bojuje. A já jsem říkal, že si nemyslím, že by ho měli trestně stíhat za takovýhle výrok. Ale on dostal 90 000 flaster. Kolik má plat starosta? 66, necelý 66. No, manželka nebyla úplně vydržení. Nebyla ráda. Ale já jsem... No, dva měsíce za jeden tweet, dva měsíce platu dostal chudák. Já jsem se bál manželky hrozně. Bál se z domu. No, tam mi se řvala strašně manželka. Já měl kamaráda, který říkal, že v domu vždycky musíš přijít nejdřív 10. I kdybys to měl prosedět na lavice před barákem. Přišel jsi v 10, viď? Jo, já jsem prostě dva platy. Ale jako právník dostal jsem 365, to je rasy národa přesvědčení. A 366 v podněcování proti. A ve třetím odstavci internetem. Já dostal takový ty nacistický paragrafy, člověk dostal ty náckové. No dobrý, no, tak no. A já jsem to spáchal. No. I mistr tesař. Já budu hodný. Ale aby mi dala. Tady Pavla jako pochválili, jo. Pavel je v Řeporích fakt oblíbený starosta, jo. Všeš tam druhý funkční období, A zvolili mě s tou Sagrou netka, no, to jsem jako hezký to hodně. Řepory jsou jako výstavní kus Prahy. Ono to je takový jako část Prahy, která vlastně má pořád vesnický charakter, jo, ale je pod čilným tlakem těch developerů, protože to opravdu kousíček do centra Prahy. Jo. Svíraj název. Pavel jako se tomu sevření tam brání. Odtahuje rozbitý auta, že jo, uklízí silnice a tak, takže to zase jako... Tam je prasko, že mám 80 milionů rezerv na hezký úrok. Jo, jako politicky se tam jako daří, no, já ty lidi obdivuju, že mi tam byla takové trpě, ale jo, no. No. Sejdu jsem pověřil vnitřní kontrolou úřadu a inventarizací. Všechno ideál, všechno pořádku. No. Oddáváš, jo? Oddávám studiu kriminalistiku a se celý dělá inventury. Takže už je pořádku. Tak až se někdy budu ženit, tak já tam přijdu. Velmi rád tě oddám, Jelmíre. Super, tak já taky, no. Tak jo. Hele, Jakube, ty k tomu máš blíž než já teda, k tomu ženění. No. Máš jako vážný vztah, jsem viděl na Instagramu, byli jste spolu na zápase Realu Madrid. Tam jsem nebyl s Natálkou. Nebyl? Ne, byli jsme předtím jenom ve wellnessu a na horách, ale to, no. Takže... Je to vážný, jo? Jo, tak jsme spolu už dlouho, viď, přes 3 roky. No tak oddávám úterky pátky. Tak jo, my se rádi oddáme u tebe v Řepory. To je obrovská podsta pro městskou část, samozřejmě. No tak já. Tak jo. Ale tak pojďme k reakcím, co jsi vybral? No, tematicky musíme začít samozřejmě něčím, co je nám úplně nejblíž. A první reakce bude právě na jeden z pořadů. Tvůj, Arena Jaromíra Soukupa. Je to 4 roky zpátky, co se tenhle díl vysílal živě. Živě to, myslím, bylo. To bylo živě. A byl to díl, kde jsi byl hostem, jedním z hostů ty, další politici, no a taky Jaroslav Foldyna. No a dost se to mezi váma vyostřilo, tak se na to... Pojďme podívat tady. Ono to poběží, tam. Jenom dvě rychlé poznámky. Ty kolaboranti dostávají strašně prostor do televizi poslední dobou. Za prvé. Za druhé. Soudruh Luzar, který to znamenal. Není to tak velká vzdálenost mezi náma. Jarno, buďte, nevyhrožujeme ty vety. Z tebe asi tak můžu nechat tak srandu ty koště.
Ještě jednou mi řekneš prostě ty... Pánové, stop. Tak nechám zasnout. To víš, zasnám, budeme se tady prát. Tak, počkejte. Jardo, prosím. Zkusme nějak chladně. Jenom poznámce pana Luzara, ohledně těch domácích hrdinů, bych jenom poznamenal, že by nám potom mohl pan Luzar taky připravit, jak naložili komunisté s řídícím důstojníkem Bratského povstání, generálem Kutlevašerem v roce 60, naprosto podlomené zdraví z bolševických kriminálů, zemřel s důchodem 200 korun. Pane Luzare, už si nikdy neberte do huby, prosím vás, hrdiny Bratského povstání, to bylo opravdu moc. Slušně a pojďme těm Vlasovci, prosím vás, mimochodem, krom toho, že to nebyl žádný vyznavač rasismu, to byli hlavně vojáci zrazení vlastní zemí. Víte, ono být 3 roky v lágru v Sovětském svazu. Počkejte, pane Novotný, nebudeme, to necháme historikům. Můžeme citovat některé věci, že Vlasovci páchali na území Ukrajiny neuvěřitelná zvěrstva. Já nejsem historik, já nemůžu zkoumat historickou. Ale celý to vrcholilo tím, že říkal, že tě rozbije hubu. Ty vole, Foldyna řekl, že mi vyzval mě na box. Je to tak? Přijel tam za mnou Lukáš Koneční, slavný boxer, domluvit to. Já jsem se s tím domluvil. Řekl jsem si jako vodu. Lukáš Koneční je slavný boxer. No tak prvním, tak prostě boxer jako promoter. Řekl jsem si domluvil na čtvrt, ale to je jedno. Domluvili jsme se. A to ten Foldyna nečekal, takže mi odstoupil jako vyzývatel zápětí. Takže Česká unie profesionálního boxu vydávala tiskovou zprávu, že mi odstoupil vyzývatel. A druhá věc byla ještě legrační. Foldyna potom tvrdil, že tady byly ochranky moje, primátorova, jo. A že jsme se jako nechtěli prát s ním, že jsem tady měl ochranky. Přitom já tady ty nepracoval předtím, že jsem tady jako ještě žil tady s tím štábem. A Foldyna, vyfotili a Foldyna, a byl pryč. Jo. A on v reálu tvrdil, že jsem tady ještě, že jsem zmizel jako já, ty vole, no. No nevím, no, odstoupil mě jako vyzývatel, to se ještě nestalo teda. Jako vysvětlil, Jaroslav Foldyna byl tehdy, myslím, poslanec za ČSSD, teď je poslancem za SPD, že jo. No, já můžu prozradit, my jsme s ním vlastně s Tomášem jednali v poslanecký sněmovně u chlebíčku, u kafe. Bývalý boxer, no. A v září vlastně minulýho roku jsme s ním měli schůzku a řešili jsme s ním nějakou možnost zápasu a padlo právě několikrát tvoje jméno a on by do toho šel? Jo, ale tehdy prostě, on tehdy nečekal, že se domluvím s tím promotérem. A najednou začal z toho vystupovat. V té době ještě nebyl Clash a dneska je Clash. ČUBP, Česká unie boxerů profesionálů, myslím, že ten Koneční dělá prezidenta teďko, no, tak... No. Takže mi postoupil vyzývatel. Tak... No tak když by ta nabídka byla, šel bys do toho. Ale že by do toho šel, ty vole, no, tak... ještě probereme. Dobře, tak Clash of the Stars 9. To bylo legendární, Koště. Ty vole, to jsme se... To byla doba covidu, kdy jsme tady museli mluvit v rouškách. V rouškách, no, ty vole. Peklo. No, fakt to bylo zajímavý, to bylo vysílání, to na tom nezapomněl nikdy, ale to dneška jako mi populární na YouTube musí být. Ještě on říkal něco, jako, že tady zasne. Že tady zasne. Ještě jdu, že Koště, ale nechám tady zasnout. Já to bych nechápal. No, nechám tady zasnout. Já myslím, že on od té doby se mnou už nepřišel. Ty vole, já jsem chtěl, hlavně od té doby, mimochodem, se mnou nechodí komunisti do televize. Mě volali v český televize, to můžu říct, Jilkový od toho pořadu. A že nějaký komunista. A já říkám, prosím vás, já nemůžu, mě nechtějí v televizi komunisti nikdy. A oni zase, pane Novotný, taková věc zase nejste, aby za hodinu volali, že to nejde. KSČM od té doby, co jsem tady byl u tebe s tím Luzarem, taky už se mnou nechodí do vysílání. Luzar, no, a ten to byl teď dokonce místo předseda těch komunistů. Jo, myslím. Ale Luzar byl dvojitý inženýr taky z Ostravy a ten pochopil hned, jako, co se tady děje v tom studiu, no. Že jsem se smluvil s tím primátorem. A opustil toho Foldynu trochu, to bylo fakt bizarní vysílání, tyba, no. No, ale co tak máme co máme. Ale to se stává. A pro televizi to bylo dobře. Ježíš, do dneška se o tom mluví, je to 4 roky. Erika říkal Mirkovi, proč jsi mezi nás skočil, a Mirek? Ty si chtěl, aby tě praštil, vole, jako to dobře kočetl, Mirek. Těžký to moderovat, ten pořad, uznávám, ty vole. Moderovat takovouhle věc. To bylo tady, velký, no. No tak jo, tak hele, další. No, tak pojďme si dát reakci asi na jeden z tvých jako nejvirálnějších výstupů, co vidělo nejvíc lidí, a to je výstup v ruský státní televizi 1. Kolik to sledovalo tehdy lidí? My jsme 100 milionů, no, v Rusku. Ne? 100 milionů? Já jsem to táta mi říkal, tyve, to jsem ještě neměl. No, a ty jsi tam měl právě rozhovor s Řepory, online tě tam přepojil, tak se na to pojďme podívat, takový krátký vstup. У нас, во-первых, на прямой связи этот гражданин. Мы решили таки это сделать. Павел Новотно, он сейчас будет нам отвечать на вопросы. Это связь прямая с городом Прага и синхронный перевод. В тот момент, когда вы выступали, Павел слушал, ему переводили, ему страшно весело. Павел, давайте так.
Давайте сейчас попытаемся серьезно. Да, вы, я понимаю, такая личность неоднозначная может быть, но тем не менее, по результатам вашей деятельности Шаточек, теперь будет обсуждаться возможность установки памятника Власову. Это у вас такая русофобия, простите. Как к этому относиться? И не страшно ли вам брать на себя ответственность, выступать с инициативой установки памятника человеку, чья деятельность была осуждена во время Нюрнбергского трибунала? Я не понимаю, почему вы кривляетесь. Отвечайте. Успеваемся, потому что říkáte asi jenom лжи. Улыбаюсь, потому что вы лжете. Мы не ставим никакой памятник Власову. Это бессмыслица. Мы ставим памятник солдатам русской освободительной армии, которые погибли при освобождении Праги. Я не понимаю, не пьяный, не обкуренный ли человек, который сейчас об этом говорил. Власовцы пришли из Праги не 7, а 8 мая. Den po kapitulaci německých vojsk. Они пришли через день после советской армии, пришла через день после капитуляции. А вы искажаете в России историю, а мы смеемся над этим, но мы ничего не имеем против России. Мы ничего не имеем против России, но нас не касается ваше мнение, вы лжете. И нам не интересно, что вы говорите. Власовцы, конечно, абсолютно. Ale otec, ale otec. Ale a nevadí ti, že už nikdy nepojedeš na náměstí? To by říkala tajná služba. To by říkala tajná služba. Víte, že už nikdy nepojedeš do Ruska? Víš, že už nikdy neuvidíš Kreml? Říkali mi to, že už jestli je Petrohradská... Rudý náměstí, obchodní dům GUM. Já říkal tajná služba, já jsem dělal dělat Petrohradskou hermitáž. Ne, ne, už nikdy, nikdy. To mi říkali. Já si myslím, že by to dopadlo tak, že bys tam přijel, aby se ztratil a byl bys ztracený. To oni mi říkali právě. Říkám, proč to, proč vy tak říkáte? A oni, no, že oni vás tam jako pustí do toho Ruska. Mě upozorňovali, že jsem zrovna jako, že jsem schopný to zkoušet. Ale který to byl rok tohle? Tohle to je, no, to je 2019, no. A otec, že jo, titán televizní zábavy, to viděl. A říkal, jak, že se nepo, jako ty, a já jsem říkal, já jsem neviděl tu dekoraci, já měl sluchátka a tam byl kluk s iPhonem na mnou stál. Já jsem neviděl, že jsem takovým jako, já jsem neviděl dekoraci, no. No, hele, a ty jsi byl v té době jako vizionář, jo, protože jsi, no, jako, ty jsi dokonce jel multikárou před ruskou ambasádu, no, tehdy. Je fakt zvláštní. A oni o dva roky později, jako napadli, nebo ani ne, o dva roky později napadli Ukrajinu a potvrdili jako tu agresivitu Rusů. Jak to celý sedlo. A tam byly vidět takový ty dekorace, jak tam mám obrovský zadek, jak tam mám, jsem nahatej. A táta takový zkušený televizák mi říká, kdyby oni místo googlování tvojí nahý prdele, jo, googlovali tebe, tak zjistíš, že nejsi úplně ideální adept živého televizního vysílání. No, a tam mělo mít 15 minut tehdy. A já jsem v 6. byl utnutej, no. Jsem řekl, po třetí katyň už to bylo nejmoc. No. Ono ten záznam celý asi 12 minut na YouTube a no, po půlce tě nějak utli, no, a oni tě tam pak snažili se nějak zesměšnit, zesměšit jako jo, tam troll. Jo, oni celý další pořad vlastně o mě. Jo, jo, co děláš, jak tam chodíš v trenkách. No, oni to, jsou prostě no, výrazy jako pak, tedy Ribbentrop Molotov, nebo katyň, který si vůbec nesmí říkat v televizi. Mm-hmm. Vlastně, no, to se vlastně nestalo, no. A oni tam na mě, že jo, protože Vlasovci, oni stříleli Poláky, říkám, vy jste stříleli Poláky, no, ty, no, a bylo, no. No, tak aspoň vidíte lidi u té televize náš, u nás, že ještě furt. No, ale mě na tom baví, ne to, že jsi provokoval, na to, to jsme jako zvyklí, jo, ale mě na tom baví to, že za rok a půl Rusáci napadli Ukrajinu. To si sedlo celý věk, úplně, no. A ukázalo se, že jsi v tom byl jako vizionář, jo, sedlo, no, v tom nepřátelství k tomu Rusku. Totiž já si pamatuju, že v té době, když to točil, tak jsem byl tak jako na vážkách a říkal jsem si, hele, jako přehání to asi, zbytečně provokuje, aha, to, že bych jako já měl rád Rusy, to asi někdo jako ne, si nemůže myslet, ale jako nečekal jsem, že napadnou tu Ukrajinu. Jo. Já si přiznám, že ještě na začátku roku 22, když jsme se o tom bavili, byl tady jeden známý ze Švýcarska, já jsem říkal, hele, tam je tolik historických vazeb a lidi se mezi sebou znají, všichni Ukrajinci umí rusky, že jo, a tak, že se to nestane. Ono se to jako stalo. Taky nečekal, no, je to tak, no. Jak se to celý prostě takový sedlo úplně celý, no. Do dneška vlastně Putin je vlastně jediný, komu Řepory napsali, že není jako vítaný jako v Řepory. Se mě ptali, jak byly prezidentské volby, k nám jezdili kandidáti, k nám jezdili, že Řepory se představit všichni. A říkali novináři, a kdyby přijel pan Babiš, a říkám, přijal byste ho. A já říkám, jediný člověk, který mu Řepory napsali, že není vítaný, je Putin. A to my to natáčíme 15. března. No. Což je sobota, to probíhají prezidentské volby v Rusku. No, vlastně. Tvůj tip, já jsem typoval 88,4, protože já si myslím, že on dostane 93 a řekne soudruzi, jo, to
to je moc, to musíme snížit, to sfalšujeme směrem dolů, aby to nevypadalo blbě. A řekne soudruhům 84 Putin. A oni mu řeknou, soudruhu, prezidente, ale to je zase málo, uděláme to na 88. A vsadil jsem si na to ve Fortuně. No, dobře, to sláží dobře, tyva. Já bych typal těch 93, ale že to nechají, ale to dělá dobře. No. Jo, typu to taky, no, tak kolem té 90. To... Mně se líbí, že oni se tam aspoň vyvarují takového toho, jak v tom Bělorusku, vždycky natočení někoho žebříkem, ale už ty volební místnosti zezadu. To se tam Rusku aspoň jako nestane, doufám, jako, nebo jak to bylo dřív, jo, ale... Jsem zhradný na záběry z volebních místností, jo. No. Půjdou volit jako jeden. Půjdou, už. No. Pojďme na další. Mě ještě jenom zajímá, jestli třeba můžeš prozradit, jakou to tenkrát mělo vůbec do hru, ten tvůj vstup v Rusku. Hele, oni odvysílali, co mě teda zaskočilo, to, no. To jsem čekal. Oni fakt odvysílali hodinovou show. No. O mně, jakože jsem to úplně idiot. Jsi to nejlepší promo. To byl průser jako krávo, co se tam stalo v té televizi. Takže hodinovou show s Novotným, že to byl další soud, ještě k tomu odvysílali vlastně hodinový a tam vzali úplně nejhorší moje věci z televize. Jako tady, to sbírali po internetech, Česká pokrová tour, kde prostě děláš ksichty, vole, hraješ pokr, ty vole, víš co, všechno to jsem jako čuměl, no daj si práci, no, udělal jsem úplně idiota. No, tam bylo i to, jak bylo nějaký to MOL TV, jak jsem byl ožralý. Jasně, já jsem na MOL TV dělal, že jdu napadnout cebonice, ty vole, v uniformě, píčoviny, nebo na pokru jsem dělal na frera, takhle, jo, prostě, abych ho rozhodil, takže to úplně idiota jsem mě dělal, už bylo se nepozdě, vole. No. Vadí ti to? Ne, já jsem to přijeli. Pojďme na další reakci. Tak pojďme na další reakci a to je tvůj nečekaný vpád do reality show Like House. To bylo vtipný. Před 3 lety, tak se na to pojďme podívat. No. Ježišmarja, tohle to tyvo. Dobrý den. Dobrý. To je datelné. Jakože když se objevil, jo. Hlavně vrazil do těch dveří úplně. Já jsem byla v šoku. Děkuju, no. Já úplně, ježiš, to je Pavel, já ho úplně miluju. Takže jako já jsem byla fakt jako v šoku, ale zároveň jsem se ho strašně bála. Jmenuji se Pavel Novotný. Jsem starosta městské části Praha Řeporeje, ale podstatnou část svého profesního života jsem strávil tím, že jsem řídil bulvár. Televize má problém s námi. Tady to není jako žádná háha, zábava. Jo, není to jako scénáře, vole. Přišel Novotný, vole. Bude veselo, ty ve. Novotný v Like House. Vole, někdo tady prošel licenční podmínky smlouvy s Primou. Víte, který ne? Asi. Přišel jsem, protože mě poprosila televize, abych promluvil s účastníky a zjistil nějakou zdrojovou rešerší a výslechy, kdo vynáší informace do bulváru. Už jsem si udělal nějakou zdrojovou rešerši doma a jsem přesvědčený o tom, že jsem hodně blízko. Takže já nějaká podezření mám a já si chci jenom jako profesionální pokrový hráč prohlídnout některý lidi, jak vypadají, když lžou. Děti, to může být někdo buď úplně p***ej, nebo někdo si myslí, že je hrozně chytrý. No už taky 3 roky, víš? To taky 3 roky, no. Já to, no. Ty vole, dobře jsem s těmi, já tu otázku jsem za tebe. Mirek mi říká, oni tě nepoznal některý, viď? No někdy někdo se poznal, oni by se dělali dosem, ty vole, některý. Drzí jak fredky byli. A byl to Kajumi. No ale s Tomem se tam nějak vlastně. Jo, a hned jsem se tam chytnul s Tomem, ten se mi nelíbil. Ten byl na mě drzek, jak štolverk. On teď dělá sociální sítě pro Extra, no. Ty vole, drzej byl na mě, ale hrozně. A já mu říkám, prosím tě, pojď se tady se projdem v Beruně po náměstí. To bude někde u Beruna, to vila. 49... Kublov. 50 mě pozná, tebe ani jeden, ty vole. Oni měli prostě namachrováno. Já jsem si říkal, to už je generace, která prostě má na Instagramu 200 000 a oni si myslí, ty jo, ty měli namachrováno někdy z nich. Všichni ty influenceři jsou hrozně namachrováni, no, že jo, to jo, no. Akorát je to pořád jedna bublina. Mě třeba dřív poznávali opravdu jako lidi o 40 vejš nebo 35 vejš, ty, který koukají na televizi, jo, čtou jako zpravodajský servery typu Novinky, iDnes, že jo, nebo koukají na televizi. A ty mladší moc ne, jo, ale po Clash of the Stars se to jako opravdu vyrovnalo, jo. Takže i když teda po Clashi, dejme tomu 14 dní, to mě zastavovali na ulici jako v podstatě ty mladí lidi furt pro fotky. Starší lidi si berou podpisy, jo, ale pro fotky. A teď už jako je klid celkem, jo. Teď si podle mě na ten ksicht můj zase odvykl. Já z toho Like House žiju do dneška. Na tom TikToku. Já jsem tam, já jsem nějak herce na tom TikToku. Vy jste byl v Like House. Já jsem tou vilou proběhl 2 hodiny. Já tam nestrávil 2 dny ani. Dobrý, jako fakt dobrý. Co by tam zase?
Ona tehdy ta jednička, ta první řada byla velmi sledovaná, pak už to jako... Jo, protože mladí lidi nekoukají na televizi. A tohle to sledovalo 200 tisíc mladých, a to byl převratný pořad. Bylo to jediný na hlavní primě, ještě v takovém jako second prime timeu tehdy. Jo, a dívali se na to mladí lidi. A byla to změna, byl to zvrat vlastně, no je to tak, no. Jo, já se kamarádím, do Duška se kamarádím jako s Datlem a s tou jeho... S Bárou. Teď se jim narodil si. No, já prostě jsem si takovým udělal, jako s tím jak vybudoval vztah, no. No. A s Tomem jsem se málem popral u vás na večírku, ty. To by mě chtěl nechat vyvádět normálně z Clash of the Stars, ale z večera říkám. Druhýho turnaje, myslím. No a já tam ve třetí řadě, on v pátý, těž se to nesl. Mě chtěl nechat vyvádět, idiot, to je neuvěřitelný. No. nevím, já moderuji. To už byl Novotný v pátý řadě, já byl šestý. Mirku, prosím, tak se chci vyrovnej do takhle. A kdy? Jo, protože ty myslíš na tom šestým turnaji. No, tak to možná byla chyba, ale jinak předtím vždycky jsi měl dobrý místa. Já si lepší místa nejistě. A na Klešici jste byli oba dva jako diváci, to si pamatuju. To vidíš, to bylo na Spartě. My jsme tam potkali, jasně. To bylo Kránovka. My jsme tam potkali, my jsme kamarádíme. To měl právě Bayer se Zgrznárem hlavní zápas. To byla ta ještě tam. Ty vole, no. A já byl ještě na dvojce. Vy jste tam měl nějaký konflikt se sekuritákem. Ano, se sekuritákem. Já byl ještě na dvojce, kde Bayer vlastně vnikával do té arény. Jo, jak tam zápasil koleso. A to jsem si říkal, tak to je úplný magor ten Bayer. Jako je úplný magor, ty vole. A je to sráč, když jako nechtěl boxovat, no je to jako sráč, jo, tak dělám jako divadlo, no tak si to musím tam otrpět v tom ringu, no tak, tak jako tak. Hold, prostě když tam vlezu, tak musím boxovat a on nechtěl dostat ránu, že? No, tak, to je pravda. Jako, no. Je to sráč. No, ale, prosím tě, Jakube, já jsem se chtěl zeptat, s tím zápasem pro mě nějakým pořádným, to už si nějak vymysleli? No jasně, tak teďkon vlastně, že jo, Mike Tyson se vrací, že jo, zase do klece s Jakem, viděl jsi to? Jakem Paulem, no. Na Netflixu, takže on se, že jo, roztrénuje s Jakem, no a pak... A kdy boxujou? Myslím někdy v květnu, ne? V červenci, 20. V červenci, jde Tyson Fury s Usykem a ty jdou v červenci. Jo. A oni budou boxovat teda. Já jsem si říkal, já říkám tomu Tysonovi, je skoro 60, ne? 58. 58. Říkám, ty vole, a on bude, já jsem z toho pochopil, že on bude boxovat, jsem z toho pochopil. Dotáčil bym ještě jako... Bude, no, ale hlavně ten... s frajerem, který je na vrcholu sil, no. Je 27. A nevím, tak ten Jake Paul, on je jako v žebříčku 20. v světovým, něco takového. On ještě pořádně neměl žádnýho já nevím, jaká on je váha, ale on ještě... Cruiser, on je 90. 90, no, jestli. Takže jestli půjdou v heavyweight, nevím, nebo v té 90, ale ten Jake Paul, nebo v konce, já myslím, že on je jako 13. v Americe a možná, nevím, jestli je ve světový stovce, jo, nejsem si úplně jako jistý, takže proto Tysona, jestli jako bude rychlej, tak on jako technicky je dobrý, takže já bych jako favorizoval Tysona. To, když jsem viděl ty komentáře, že je moc starý, jo, a že ten Jake Paul je mladý, ale jako sorry, jo, já teda favorizuju toho Tysona, jo. Fakt? Já teda Jakea spíš, no. Jakože, jako nevím, no, jakože jasně, Tyson byl nejlepší boxer, asi jeden z nejlepších všech dob, ale 58. Je to prostě rozdíl, víš co? Je to 31 let rozdíl, no. Ale tohle to, já... Nepřesvědčuju, ale můj názor, jako ten má takovou dynamiku a takový oko, že si myslím, že to přebije, no. Připraví se na to, ty má ten Tyson, ty má tu představu? Aby se nezranil nebo něco, ty venom? No tak v tom vyšším věku se může stát, že mu prdne nějaký sval, že jo, a tak a box nebude, jo, ale tak... Ale atraktivní to teda jako je, to jako není to jako nějaká, nevíš, nějaká kašírka, to není, to mi jako se líbí, jako nápad je super. Tak proto to taky vzal Netflix, viď, že jo, že to... Já myslím, že George Foreman boxoval o titul mistra světa jako regulárně si IBF nebo WBO, nevím, ale bylo mu myslím 50, jo, nebo 52, jo, tehdy George Foreman a Tyson, ty jsi se dal dohromady. Můj tip je, sadím si na Fortuně. Ty vole, to čujem. Fortuna, jedině Fortuna. Ty vole, to čujem, že z toho Tysona řekl ty, tak to mě fakt jako, to je zajímavý, ty vole. To mě napadlo. Že to možná nějaký přehodnotím svůj. Ty vole, vejď, tam bude dobrý kurz do toho Tysona, ty vole. Zdravej, no. Tak jo, hele, co tam máš dál? Tak pojďme na šestou reakci a ta se týká, nebo na čtvrtou, pardon, a ta se týká tvý debaty, kterou jsi měl se Zuzanou Majerovou Zahradníkou, jestli to říkám správně, velmi ostrou. A... Jsem překonal tady český rekord na Barandově, který byl, jsem řekl Koště, Folinovi, tam samozřejmě překonal tý primě. Tak se na to pojďme podívat, jaký krátkej sestřih, co jsme našli na TikToku. Ty vole. Jsem zvedl to Koště Majerovou Zahradníkovou. Ale no tak, Pavle, prosím. Já doufám, že tohle bylo naposledy. Proč tady se mnou je ta Koště z té televize? Proč tam je Zahradníková? Můžeš, prosím, Pavle, odpovědět na mou otázku? A proč tady máte v té televizi? Proč tady je? Znovu tě prosím odpověz na mou otázku, nebo půjdeme dál. Ale to je Koště k Koště. Ta solidarita. Pane Novotný, Pavle, prosím. Ano, vaše reakce, paní předsedkyně. Vaše mentální úroveň
je naprosto, naprosto v symbioze s vaší tělesnou. A já se k vám nehodlám dále. Pavle, a dost. Já ti budu muset za chvilku, vypnout mikrofon, protože... Tento reprezentativní výběr ODS tolerován při tomto. Já si nebudu také brát servítky. Pavle, ještě jednou se zeptám. Se za tebe stydíme do dneška, ty koště. Moment, Pavle, prosím. Ano. Tak jo. Z dnešního dílu. Čau. Děkujeme za sledování. Díky moc.